Opět další napínavé finále, tentokrát to už pět jezdců bude stát na pódiu, nejrychleji odstartoval Honza Očenášek, velký favorit, tady máme crash dvou jezdců, oh, je tam pád jednoho třineckého rajdera a dalšího z Fallerbike týmu, doufáme, že nebude potřebovat doktor, pojďme se vrátit zpátky na čelo závodu, vyjíždíme první klopenu a Honza Očenášek na první pozici, Vítu Her jako velký favorit se tady bohužel sbírá, pojďme klukům zatleskat! Že to zvládli a sebrali bajky 398, Jirka Luska na místě druhým a 490, Michal Feistner. Tak kámo, musíš to ještě obět a najet si to, tady to nevyšplháš. Pojďme se podívat na zbývající dvě roviny v kategorii sedmiletých rajdrů. Po vítězství si jede Honza Očenášek z Benátek, místo druhé, číslo 398, Jirka Luska, no, o třetí pozici ještě bojujeme. Vypadá to na Michaela Feistnera, který jede za Bílinu. Miki Linhart bude stát na pódiu na čtvrtém místě a páté místo Praha Řepy.